sobě dýchám, že jsme stihli cigáro, víš? Pro něj jsem nazdár! Cože? Ahoj. Jo, ahoj. Dobře, no tak to. Ahoj. Posaď se. Ah. Posaď. No, tak. Tak toho vám před lidma. Prosím. Tebe srazilo auto cestou sem, vole, nebo co? Ne, já tak vypadám normálně. Aha. Gratuluju. Já jsem jenom dostala pořádně do držky. Jako. Prosím. Ale... Dobrý? Těžko si vedu představit, jak jsi vypadala předtím, než jsi dostala do držky. No, já myslím, že předtím to bylo ještě horší. Tohle to je jako dobrý? No. Samozřejmě, když si mě představíš jako ještě komplet jako taky. Ahoj! Nazdar! Nazdar! Ty vole. Nazdar! Ty vole. Ty ostrej týpek. Jsme se nevěděli vej dlouho. Wow. Prosím. Wow. Nemohli byste si odsednout, prosím, ne? To dělá dobrotu, když sedíte vedle sebe. Já rozumím moc dobře. Rozumím moc dobře, no. Ty mi rozumíš moc dobře. Nerozumím, moc nerozumím. Jo, nerozumíš? Nerozumím, no, comprende. To bude super rozhovor, vole, s tebou. Nazdár! Ahoj. Tohle všechno tady jednou nebude. Ty to jako koupíš, jo? Ty to koupíš. Myslím, a nebude to pěkný. Jakože si kupuju hnusný věci, jo? Jo. To taky. Ale schytáš to. Takže já to koupím a pak to schytám? Proč bych to kupoval teda? No, budeme si my dva asi rozumět víc. Ty neumíš česky. Málo. Málo. Ale už tady nějakou dobu jsem trošku, že... malinko rozumím, ale no, moc nerozumím ještě. No. Chodíš do školy tady? Nechodím do školy. Ne. Ale máš rodiče, voce? Nemám, já tady nemám, já jsem přijel tady do České republiky. Jako se zájezdem, jako? Tak, se zájezdem. Takže jsi cizinec? No, tak. Tak teď už jsem tady už od 24. září, tak už jsem trošku místní. Na Václavském náměstí taky. Takže jsi takový revolucionář? Tak, jsem jako revolucionář. To je pravda. Ty, jak tě srazilo auto, nebo jak vypadáš divně? My se známe. Ano, my jsme se viděli naposled, myslím, letos v létě. V Kostohryzech na párty, na garden party. Tam jsem po tobě pomrkávala. A ty jsem ti nebyla moc dobrá. Já vím, že jsem taková holka jako lidovější, ale... Holíš se pod paždí? Ne. Takže jsi zarostlý o něco. No, zarostla, dá se říct, že jsem svým způsobem zarostla.
Ale tak já nejsem žádná kráva. A já myslím, že jako tady všichni vidí, že umím být pěkný prase. Takže máš nějaký speciální praktiky? Dá se říct, no. Prostě kdybych se ti dostal do rukou, to bych asi koukal, viď? No, když já se tobě dostanu do rukou, tak myslím, že to můžeme spolu pěkně rozjet. Já tě budu mít v rukou a budeme oba šťastní. No, ty budeš možná šťastnější. Ty, jak jsi říkal, tady nic nebude. Dobře, zeptám se tobě, aby si rozumíme víc. Ty jsi sem přijel v září. Ano. Ano. Nějaký jakoby zájezd nebo školní výlet nebo... Tak nějak se dá spíš zájezd. Spíš zájezd. Bydlíš u rodiny nějaký? To no, teď... Takže výměnej zájezd to byl jakoby. No výměnej to ne. Ne. Ty jsi prostě přijel sem. Ano. Tady se ti zalíbilo. No, tak já jsem neměl na vybranou. Ne. Ty jsi měl lístek sem jenom? Jsem měl lístek, jenom mě dali lístek jako sem tady, do České republiky. A zpátky ne? Ne, ne, zpátky ne. Zpátky možná televizory prý, ale... Takže Česká republika tě vyměnila za televizor. No, ano. No, to bylo kdysi mého strýčka a dědu mého. Tak dříve o něm jako... Stýček a děda je kde? Tu už není. Už nejsou. Pane, omlouvám se. To je mi líto. Jsi sirotek. Ano, to se si dělá teď. Zkusím tady ještě. No. Tady nic nebude, jo? Mně je hrozně smutno. Pohled mě. Co by tě zajímalo? Takže? No, jsem s tím. Zajímalo by tě, já koupím nějakou věc, kterou pak nebudu vlastnit. Moment. No tak to jo, spousta. Jak je to možný, když se to koupím, je to moje a nebudu to mít? Je to jednoduché. Protože jsi blbej. Takže já jsem blbej a mám tebe. Povídej. Já tě pohladím a ty mluvíš. Jo. Jseš nějaký hladítko, který pak promlouvá. Hladítko, tak mi ještě nikdo neřekl, ale docela mě tolik chodí, děkuju. Bez toho, aniž bych tě pohladil, ty nebudeš mluvit. Mě to svrbí někdy. Takže tebe něco svrbí, já tě to mám jako poškrábat. To je vůbec nejlepší varianta. Takže já tě budu škrábat a ty budeš mluvit. Seš kurva, vole, nějaká mluvící škrabka, vole, nebo co? To já takhle nemůžu říct. Ale... Tak povídej. Ne, vole, tak povídej, já se tě už ptám na něco. No tak se ptej, já všechno vím. Ty všecko víš? No jo. Ty víš i to, co lidi nevědí. Ukáž? Ty zuby, to tu taky nebude. Nebudou zuby, ty vole. Nemohl bys mě sundat aspoň tohle. Co? Tohle. A ještě tohle? Myslím, že jsi nejhnusnější stripterka, kterou jsem kdy měl. To není pravda. Navíc musím říct, že jsi pěkně líná stripterka, vole. To je pravda. Tak. Tak, tak, jsem si tě slík. Dáme se do toho? Odkud začneš? Začnu nějak tak, že bych...
chceš začít zepředu, ne? A radši zezadu, neznáme se. Nebo si to můžeš taky rozdělit na kousky? Já se tě můžu rozdělit na kousky? Aha. A můžu si nechat jenom nějakou část a ostatní vyhodit? No, můžeš. Ty se dáš rozložit na kousky. Mhm. Někdy se rozložím sám. Když jsem tady od září, nebo od října, nebo kdy jsem to přijel. Od září, od 24. Smrdíš? Ne. Ty seš něco, co se rozloží na kousky, je tady od září a nesmrdí? No tak trošku, ale malinko jenom tak. Pojďte to jako prtajle proti týhle tý holce. No to zase kamarádka, tu nechali jako jednou ležet. U sousedů. Normálně jí tam tak plácný chlejí, nechali jí ležet, jo. Ale má holka po měsíci se rozchodila. Asi jí polili živou vodou. Nevím. A v těch kostohryzech na té garden party, teda musím říct, že tam jsem byla fakt jako k večeru, jsem byla jako hodně rozpálená. Tak jsem se od jednoho řidiče ty rámku nechala normálně přeříznout. Jsi nějaká kurvička jako? No to kurvička, jak říkám, no kurvička, to ne, no já nejsem kráva žádná, prostě neoteku se. Ale umím být pěkný prase. Co je kráva, vole, není to kráva a pak je to prase. Nevím, Arabela, vole. Jak je libo, mohu být i Arabela. Tobě je jedno, kdo seš. Já tě můžu pojmenovat, jak chci. Dobře, budu ti říkat Bohouši. No tak jak chceš, tak mi říkej Bohouši. No. A myslím, že budeš jako trošku jako především na zablbečka. A mě můžeš říkat Bohouši. Tobě můžu říkat Bohouši. Nebo mi taky můžeš říkat Manueli. Manueli? A tak mi říkala maminka. Ty jsi teda cizinec, to už jsme říkali. Tak. Manueli Španěl. Manuel je Španěl, ale já nejsem Španěl. Takže to je jenom schoda men. Ha, jsem spíš jenom schoda zemí, ne? Schoda men v jiný zemi. Jsi Manuel z jiný země. Ano. Jsi z Poříčí. Takhle. A Manuel z Poříčí na zádech. Byl jsem Poříčí, pozor. Ty jsi to věděl? Jistě. My jsme tam byli s bráchou u Lidlu, akorát se podívat. To jsem nevěděl, že takovou dálku pojedu a oni mi ukážou Lidl v Poříčí nad Sázavou. No a naštěstí jsem se z toho vymotal, víte, jsem teďka tady. Ty jsi nějaký zboží, vole Manueli. No, se dá se tomu říct, že ano. Sem tě přivážej, abychom se měli lépe. Jsi k jídlu, Manuel. No, taky. Já tě mlsám, Manuel. Ne. Ty mě nosíš akorát na maškarní. Já tě nosím, Manueli, na maškarní. Jo. A koupil jsem tě v Lidlu. Víš, kolik je kurva v Lidlu věcí, Manuele? Já vím, já jsem tam byl. Já to vím, Manueli, že jsi tam byl. Jenom se ptám, Manueli, jak mám vybrat ze škály zboží v Lidlu, tvoje to seš ty, Manueli. Zkusí do pečiva. Půjdu do pečiva. Tak, jsem v pečivu? Nejsem, vyřaď pečivo, jdi dál. Víš tam tomu regálu, jak tam jsou ty skvělý rukavice. Takže jsi v drogeristickém zboží, Manueli. Ne, vyřeď teda drogeristické zboží, jak tomu ty říkáš. Manueli, musím říct, že už jdeme pěkně dlouho a kurva mě bolej nohy, vole. Můžeš mi říct, že seš v tom Lidlu? No to ti nemůžu říct. Seš tam, co jsou rukavice. Nejsem. Jo, jedno, jako, jo, ale to byl omyl. Víš na tebe, Manueli, šahám. Nějaká baba si řekla, Manuela, brá nebudu. Jeb se mnou mezi šroubováky.
Dobře, Manueli, představím si pár šroubováků a mezi nima tebe. Jo. Vůbec nevím, furt kurva, kdo jsi, vole. Manueli, když tě, mám tě brát spíše v rukavicích? Hele, když jako, jestli se tady od září, je to výhodnější, ale dejme tomu, že jsem furt ještě v pohodě jako frajer, který přijel tu dálku a jsem pořád ještě dobrý. Síle. Jsem ještě pevný jako pořád. Pevný, a ještě tě napojím, jo? Nejsem modrej. Takže hledám něco mezi šroubovákama, co má jinou barvu než modrou. No. Ale není to v piči. Ne. Manueli, ty jsi totiž... Ale když mezi mě a mýho bratra položíš rohlík, Manueli, ty jsi varle? Jasně, takže já jsem nějaký varle, který si jede, ty vole, hroznou dálku se zájezdem, aby se dostala do Lidlu. Máte varla tam? Manueli, jsme o tom letáku vždycky. Jestli on je varle, tak já jsem pak mapa Amazonky. Manueli, tyhle, mám tě načatý, já tě dorazím, jo? Uh-huh. Manueli, máš bráchu. Ano. Mezi tebe a bráchu dám rohlík. Manueli, jak to bude vypadat? No. Bude to vypadat, jak si myslím, Manueli? Jak, ano, ale větší. Takže Manueli, ty jsi jakoby kulatýho velkýho tvaru. Ano. Takže ten rohlík se skoro vedle tebe ztratí. Ne, to ne, myslel jsem, jako jak jsi zvyklý se na to dívat, takže tohle to co... Zapomeň na to, co... Já jsem tě nechtěl takhle zavést, jako... Já si tě můžu dát do kapsy od kalhot? Ano, dá se říct, že ano. Ale... Jako neznamená to, že udržím původní tvar. Ty budeš mít poměrně do zasraný kalhot. No. Jsi jako želatinovýho tvaru nějaký? Ne, jako, jsem želatinového tvaru. Měníš tvar, ale nejsi jako pevný jako skála. Jsi spíš pevný jako třeba igelit. Jsi muchlací věc. Taková jako choulostivá na tlak. Ano, když mě přede nákladňák, tak... Manueli, máš hlavu? Ano, já jsem jedna hlava. Jako. Jedna hlava, Manueli. Manueli, ta hlava slyší. Nebuď na straně, Manueli, hádám já. Na straně mám být já. Manueli! No? Nemáš ruce, nemáš nohy, ne, Manueli. Nemám, jsem v Lidlu, jo? Jsem v Lidlu, nejsem ani v pečivu. Bába mě hodila do toho... Mezi šroubováky, ale hodila mě omylem, protože jako zbytečně si toho vzala moc. To je přesně, Manueli, to bychom měli vyřešit. Tohle to bábě dělají. Nejsem ani v drogérii, jo? Takže jsi, Manueli, v oddělení potravin. Ano. Výborně. V chladícím boxu, Manueli. No, právě úplně ne. Jsi spíš jako někde jakoby v teplém místě, Manueli. Ne, v teplém místě nejsem. Tak kde do prdele seš, Manueli, ty vole? No jsem... Sakra, mě nějak rozbolili šlachy. Já jsem prostě v takový bedničce, no. Takže já přijdu, Manueli. Já přijdu, Manueli, a řeknu, dobrý den, otevřte mi tuhle tu bedničku, já se vemu Manueli. My jsme otevřený, my tam takhle sedíme a koukáme na vás. A nejsme modrý. Manueli, ty vole, máte velký... Nemáte. Manueli, my má... A, Manueli. Manueli, ty jsi... Vedle mě Juan. Juan. Tady je Pedro. Pedro. A je to celý jako v bedničce a jako bonsoir, takový. Jako. Bonsoir? Bonjour, jako. Spíš Buenos Dias. Buenos Dias. Jseš něco španělského, ale nejsi, jseš z Jižní Ameriky. No, tak. Nebo tam od někaď jako, jako. Ze Střední Ameriky. Spíš, ano. Ze Střední Ameriky, z Kuby jako. Ano. Tak jako kubulák, jako nějaký. Tam prostě něco z Kuby. Z Kuby. Z Kuby! No, a nejsem modrej. Nejsi modrej, ty vole. Jakou můžu mít barvu? Nemám modrou, nejsem modrej. Můžeš být zelený. Můžu. To jsem býval, ale... Můžeš být žlutej, červenej, vole. Béžovej, květovaný. Ano, a proč mám asi tuhle tu vestu na sobě, co myslíš?
ty v tom Lidlu uklízíš. A večer děláš striptérku, vole. Manueli, vole, vy nemáte ruce, nohy, ty vole koukáte na sebe s bráchama, takže máte oči, vole. To jsem řekl jenom jako. Takže ono jako Manuel je v Lidlu. Já se z toho zamlžil, člověče. Vora! Ha, vole! Manuel, že ty jsi volil ČSSD? No ČSSD, ty jako to s tím nesouvisí. Aha. Jako chytáš se tý oranžový barvy. No jasně. No, to se chytáš dobře, ale... Já nevolím. Nevolíš? Nemám ručičky, to už jsme se dohodli. Pojďme si na to vykašlovat. Manueli. Ale jednou jsem se proletěl na volbách. A za mnou letělo jako Láďa, vejce. Ty se znáš s vejcema. Manueli. Ano, já tě slyším. Můžu si tebe dát s vajíčkama? Můžeš. Můžeš si mě dát i s vodou? A s džusem. Džus nepiju. Džus nepiješ. No, a nebudeš. Manueli, ještě jedno. Se tě zeptám. Seš v oddělení potravin? V oddělení sírů? Tyva, ta bába mě jebla do sírů. Hovno, Manuele, ty skuby, ty vole! Sýr skuby. Ale ne, Kubalent! Pravý kubánský sýr. Kubalent. Ne, kubánský pomeranč! Ty jsi se zamlžil. Máš stěrače? Já jsem tak osamělej, člověče, tak pojď pokecáme. Ty jsi nějaká hračka. No, jasně. Hračka, vole, z Lidlu. A bába mě dala mezi šroubová. Může se to stát? Nemůže, nepad. Mě si každý moc cení. Ty jsi něco jako drahocenýho. Jo. Jsi plodnost? Jak tě tohle napadlo? To přijde jako drahocený. Seš los. Ty budeš teda říkat všechny slova, co tě napadnou? Ne. Co jsou drahocený? Hodinky? Ne, ty si já tě pohladím. No, tak to je bez. A ty mluvíš. Tak, pojď. Seš pro děti? Ne, pro všechny. Pro všechny, pro děti, pro dospělí. Hlavně pro dospělí, hlavně. Pro chlapy a i ty, pro ty jiný lidi. I pro jiný lidi, než jsou chlapy, ano. Ano. Ženský tě mají v nočním stolku. Pokud vím, tak ne, naštěstí. Protože by ses tam nevešel. To taky ne. Jseš větší než kubánský pomeranč. Ale menší než letadlo. Jo. Takže něco mezi tím. To můžeš být jaký hrablo, ty vole. Jsi hrablo, nejsi. Já tě pohladím a ty mi splníš přání. Jsi nějaký kouzelný jako ocas, jako nebo něco jako... Kouzelný ocas, tak mi ještě nikdo neřekl. Ale... Nejsem. Já tě pohladím kouzelný. Já vím, já tě pohladím a ty mi splníš přání. Bydlíš... Tak proč bych tě do prdele hladil, ty vole? Jinak si nepokecáme. Ty jsi... Já tě pohladím a ty mluvíš. Jseš nějaký překladatelský stroj? No, tak se to dá říct taky, no. Mluvící, ty vole, jenom když tě pohladím. Nebo když tě zatáhám. Ty už to nejlepší máš za sebou. Já vím, co seš, ty vole. Ebonitová tyč. Neberu to jako urážku, nevadí. Ale seš tyčovitý otvar. Ani ne. Dobře, najdu tě v pečivu. Když si nedáš pozor, tak jo.
Ale je štěstí, že to je tady rovný, tady to pódium. Takže já tě pohledím a ty jdeš ze mě. Teď jsem ti řekl důležitou věc. Je to tady rovný, no, a co, vole? Že to je štěstí. Super, tak to je bomba, no, ty vole. Dobře. Vole. Máme hrát v kopci, ty vole, nebo kde, vole. Ty seš nářadí. Takový. Dá se tak říct taky, no, ale jako nářadí vyloženě ve smyslu slova nářadí. Pomáháš zedníku. Kdo je na mě hodnej, tomu pomůžu. A ty vole, proč bych hladil vodováhu, ty vole? Jestli mě zedník pohladí a je milej, i zedníkovi pomůžu. Ty vole, co já hladím, ty... To já vím dobře, co ty hladíš. Jsi mě u toho viděl? Viděl. Byl jsi někde blízko hodně? Nemusím být blízko, ale viděl jsem to. Já i vím, koho budeš hladit. A není to pěkný pohled. Já tě pohladím a ty mluvíš, vole, co kurva seš, ty vole? Já tě pohladím a ty mluvíš, taková věc není. Pohladím, ty vole, a mluv. Jsi jako mluvící papoušek, vole, no. To není, vole, pohladím a nemluv, mluvíš teda. Nemusím mluvit. Ale kdybych nemluvil, tak se nedozvíš, kdo jsem. On si zkrátka dělá, co chce, no. Na tebe jsem úplně zapomněl. No to nejseš jedinej teda. Takže až já přijdu k tobě, tak bude pozdě, myslím. Ty přijdeš ke mně a bude pozdě. No, no. Seš nějaká nemoc. Ne, jsem tě. Taky přijde, neboj. Že... Ne, jedna. Vypadám zdravě, ne snad. No, vypadáš fantasticky. No. Žoblá celá. Jaká? Žoblá jsem trošku. Aha. No, trošku to někde přehnala, samá šlacha někde. Tudle jsem byla s dvěma... Měli takovou party v těch Kostohryzech, jsme tam byli teďka, prostě přišli takový fakt jako fajn kluci, prostě fakt fešáci. Já jsem říkal, hele, tady jsem, tady jsem. No vedle mě byly takový nějaký dvě roštěnky, věď, jako. No, tak jsem odešli. Jsem zůstala sama. Jsem byla rozpálená, prostě já jsem říkal, dneska si to užiju. Ty dvě krávy prostě. Neříkej mi, že tam taky najdu kurva v Lidlu, ty vole. No nějaký kámešky asi, jo. Ty seš z oboru ze Zdictví. Taky jsem, no tam byla, no musel jsem si tím projít. Můžu si tě opíct? No můžeš, no. Jsi vepřová. Panenka! Panenka? Kotleta? Vepřová, vole, co, plec? Tak, teď jsem zvědavý. Vepřová, vole... Vepřová konzerva? I to na šivičku, i tu čočovičku. Vepřová ry... Čočka, vole! Vepřová vepřový s čočkou. Čočkou, no dobře, tak s čočkou, no nevím to úplně, jako, ale dobře, tak jako, chceš. Vepřová! Pozor, jde ti po krku. Víš co, prosím tě, to uhádneš, prosím. Zasoustřeď se, uklidni se. Přivřivíčka. Představ si mě. Vepřová nožička. Vepřová líčka. Že máš tak jako vepřovej atlet, vole, nebo co? Máš šlachy, vepřový šlachy. Vepřový...
Dudy, vole, vepřový. Vepřový dudy. Ano. Seš na vepři? Vepřový dudy. Vepřový hody. No taky tam bývám. Jitrnice. Ha. Za 5 vteřin se někdo krkne. Taky se můžu splíst. Jestli si fakt za 5 minut někdo krkne a ty jsi to uhl, tak je to tady špička teda. Vepřovej ocas, vole, já nevím. No, ocas je taková klíčka vlastně. Ty jsi rovinka. Vepřová... To je taková rovinka, no... Vepřovej zízek? Ne, no tak taky se to jako víš co, no ale je to, no, že jako... Vepřová... Líčka? No představ si, jak jsem tak prorostl. Vepřová bůček! To je jako moje umělosti, já bych si vzala bůčka, tak se jmenuju, ano, vepřová bůček. S pomlčkou. Seš ty, vole, vepřová. Vepřovej. Vepřový. Čumáček. Já jsem fakt jako, ale ne, jako... Delikateska. Tak, no, ze svou správnou přílohou jsem tak, jak jsem špička prostě. Ty letos budeš lyžovat... Vepřová pečeně? Lyžovat budeš letos v Krkonoších. Pojďte mě nesedek, mám vepřový, ty vole. Vepřová se zelím! Knedlo zelo vepřo! Nejezdi na dovolenou na ostrov Krk. Vepřovej Krk? Krkovička? A ty mluvíš. Jseš nějaká nemoc v krku. Nemoc nohou. Stehna. Tak, dáme se do toho. Jednou. Když pohladím, ty vole, počkej, ty jsi nějaký kouzlo. Když pohladím, ty vole, liščí ohon. Když pohladím tě po... Džin? Jednou... Vysel se co jednou, co teď? Jednou měla jedna sportovkyně narozeniny, 50. Helena Fibingerová. A oni přemýšleli, co jde k narozeninám. Jasně, tak jí dali knír, ty vole. Ne, dali jim... Ona... Dali mě. Tebe? A člověče, nic moc to u ní nebylo. Ty vle Fibingerová, která hodí koulí kurva daleko, vole. Dostane tebe, ty vole. Aby ty vole si splnil nějaký přání, vždycky když je pohladí. Co to je za krávovinu? To bych nechtěl ani já, ty vole. Je pravda, že ty bys to radši chtít neměl. Ale Helena taky veselá nebyla, neboj. Helena, vole! Počkej. Jsi koule? Veslařská, veslařská, vrhat, vrhat... Koule seš. Je, tak pojď. Teď to rozlouskneme, pojď. Věštecká koule!